radost mám tehdy, když ráno vstanu a těším se. Everybody's rocking. Oh, everybody's rocking. Everybody's rocking. Everybody's rocking. Na začátku je nápad, který máte v hlavě. Everybody's rocking. Everybody's rocking. Can't you see what you rock to me? Everybody's shaking. Yes, everybody's shaking. A po dobrém nápadu následuje vývoj a design. Everybody's rocking. Everybody's rocking. Can't you see what you rock to me? Everybody's shaking. A tohle je naše experimentální kuchyně a ateliér, kde pro vás vaříme, fotíme a filmujeme. Everybody's rocking. Oh, everybody's rocking. Everybody's rocking. Everybody's rocking. Everybody's rocking. Can't you see what you rock to me? Everybody's rocking. Can't you see what you rock to me? Tohle je naše laboratoř. Tady naše výrobky zkoušíme, testujeme a jinak týráme. Everybody's rocking. Everybody's rocking. Everybody's rocking. Can't you see what you rock to me? Everybody's shaking. Konečně mám to, co vy. Nový poklad s Tescomi. Everybody's shaking. Oh, everybody's shaking. Everybody's shaking. Oh, can't you see what you rock? Pesimismus, to já neznám. Everybody's rocking. Oh, everybody's rocking. Vyvinuli jsme nejširší kuchyňský sortiment, který prodáváme do více jak 100 zemí světa. A získali jsme celou řadu světových designových ocenění, protože my naše plány měníme v realitu. Jsem rád, že Tescoma je česká značka. Bez vás, Tescomáků, by to nešlo.